Tak začneme. Tak já vás tu vítám. Dnešní téma bude novostavby budov. Ukážu vám, protože to je široký téma, tak vám ukážu dvě budovy, které si myslím, že jsou asi jakoby nejlepší na stvárnění z hlediska materiálu. A čili první budovu vám ukážu ze styroporu, jak se dělají cihly, a druhou budovu vám spíš popíšu jen tak teoreticky, protože ta je náročná časově, takže to by se nezvládlo. Takže to spíš popíšu pomocí fotek a pokud zbyde čas, tak budeme něco soustružit. Takže nejdřív bych řekl teoreticky, k novostavbám budov se hodí jakýkoliv materiál. Já jsem začínal se sádrou. Celkově, když jsem dělal vlastně budovu ze sádry úplně celou, tak to má spíš nevýhody, protože ta sádra je dost tvrdá a je dost těžká a hodně se drolí. Takže teďko tu sádru používám spíš jenom na takové potahování nebo na takové různé menší díly. Pak se dá použít korek. Korek je poměrně výhodný, protože se dá dobře tvarovat. Z korku tady máme, jsem udělal takový prototyp, když jsem zkoušel, jak s korkem pracovat na ruličku od ubrousku, tadyhle od těch. Takže tam jsem vlastně tuto ruličku pokryl korkovýma cihličkama. Tady vám ukážu. Jo, že jsem vyřezal si z toho korku jednotlivý ty cihličky a pak jsem si je pomocí tavný pistole lepil do řady za sebou. A potom, když byly ty korkové cihly všude po celém povrchu, tak jsem vlastně tou sádrou ten povrch celý potáhnul a lokálně takovým drobným klepáním, nějakým kladívkem nebo čímkoliv, tak vlastně vzniknou takové drobné prasklinky, které vlastně dodají na realitě tomu modílku. Pak jsem z korku dělal tadyhle tu zeď. To je vlastně stejným způsobem udělaný. Kopyto zevnitř je ze styroporu, který je pak potažený vlastně korkovým prostíráním. Tady je zevnitř vidět dobře. A vlastně to korkové prostírání má stejné vlastnosti jako ten korek u toho majáku. Jinak, když si kupujete ten korek, tak tam je hodně typů, hodně druhů. Třeba tadyhle ten drcený, tak ten jsem koupil někde v nějakém Tesku nebo někde. To je takový spíš hodně nekvalitní. Je to takový to tenký prostírání pod hrnce nebo pod nějaký talíře. A jsou v něm hodně mezery, takže nevýhoda je v tom, že když se to řeže skalpelem, tak ono se to hodně se to drolí. Pak ještě existuje další typ, ten tady asi nemám, to je takový jakoby drcený korek a zároveň ještě je to míchaný s takovýma pelinama. Je to takový hutnější a blbě se to krájí, blbě se to řeže. Čili ten korek je taky na některý typy je výhodný, ale v poslední době jsem si nejvíc oblíbil styropor nebo styrodur. Je to vlastně polystyren, který je extrudovaný a používá se na zateplování fasád zvenku. Existují zase různé typy. Tenhle ten růžový, nebo ty typy jsou rozdělený podle měkkosti, čili jsou nějaký okrový, tuším, že zelený můžou být, jako je tadyhle ten. Pak můžou být tyhle ty růžový, modrý, prostě hodně typů. Blbý je, že nejsou moc k sehnání a teď v poslední době, když jsem to scháněl, ty desky, tak jsem ji koupil vlastně v Baumaxu jedině. Byl jsem asi v Obi a v Bauhausu a všude tam jako neměli. Prodávají se, tohle je myslím, že trojka. Prodávají se, ta trojka je myslím, že nejtenčí, nebo 2,5, teď nevím. A ostatní se prodávají už tlustší většinou. Ten styropor je výhodný v tom, že se do něj dá snadno řezat, je velmi lehký, dobře se opracovává. A právě z tohoto styroporu vám tady ukážu celou tu budovu, kterou jsem si pro tenhle ten okamžik vyrobil. Je to taková jako kopie budovy. Je to anglické panství na venkově, postavený v roce 1440, Dornicourt. A je to z cihel a používají tam i dřevo, čili dneska si ukážeme kombinaci toho dřeva. Používám tam na
tu imitaci používám balzu, protože ta se dobře krájí a je hlavně lehká, což je v poslední době pro mě taková největší priorita, aby to bylo lehký, protože dřív, jak jsem to dělal ze sádry, tak to prostě nešlo unést téměř. Čili tady mám takovouhle hotovou část a tady jsem k tomu udělal ještě takový přílepek a na tom si to budeme dneska ukazovat. Já hlavně, když teda si vyberu nějaký to téma, tak vlastně začnu tím, že si na něj najdu podklady všechny, což je asi nejdůležitější, pokud se snažíme držet přesně to vlastně skopírovat. Takže tady je to takový komplex prostě budov. Tady vám můžu ukázat ten komín třeba, ten se mi líbí hodně. Jo, nebo tady různý ty olověný skla jsou hezký. Prostě tak se mi to celkově líbilo, tak jsem si to řekl, že by to mohlo být zajímavý. No a jak teda postupujeme? Takže na tenhle ten styropor, který se prodává v těch deskách 150x70 cm většinou, tak si vlastně rozvrhneme ten budoucí tvar. Já si to na to předkreslu nějakou lihovkou, pak si to podle toho vyříznu. Dělám to buď podle pravítka, si to řežu, anebo teďko mi Pavel Švejda půjčil takovou řezačku od Proxonu, takovou tepelnou, kde se vlastně rozehřeje struna a pak jednoduchým rychlým popojetím to ta struna vlastně uřízne přímo kolmo. Tady je totiž nevýhoda, že když to řežete takhle skalpelem, tak nikdy nemáte jistotu, jestli to máte ten skalpel přímo kolmo na tu rovinu toho řezu. Jo. Takže pak to je většinou, teda mně se to většinou podaří tak, že to není kolmo. No a teďko teda, když si to uříznu ten základní tvar, jako mám třeba tady, tak si na něj vlastně rozmyslím, jak budu mít ty cihly. A kde budu mít vlastně to hrázdění. Oni v tom středověku, nebo co to bylo, to asi nebyl středověk, já nevím, tak prostě tam to používali, že si s těma cihlama hodně hráli, čili různě je dávali, různě je kombinovali, tak aby to bylo okrasně udělané. Tadyhle třeba měli takový, to jsem přímo skopíroval, takový ozdobný prvek na tom komíně. Tady. To jsem vlastně vyrobil pomocí té řezačky, že jsem si seříznul asi 2 mm tloušťku toho čela, toho styroporu. Tam jsem si vlastně vyril ty cihly a potom jsem to tam zase zpátky přilepil a vyril jsem ten zbytek, tak aby to tam sedělo. Jinak ty cihly vyrývám normálně pomocí pravítka. Prostě na internetu je důležitý si najít, aby ten rozměr těch cihel seděl. Každý stát, dalo by se říct, že má ten rozměr těch cihel trošku jinak. Já když jsem se díval, tak snad u nás nějaký standardní rozměr cihly, teďko moderní, je nějakých 21,5 cm na 10,5 x 5, čili po přepočtu do 1,35 je pak ta cihla větší, než ta cihla, která se používala v Anglii v tom roce 1440. Takže jsem to dělal podle toho jejich rozměru. Oni jsou teda menší, ty anglické cihly. A vyšlo mi to tak, že zhruba na výšku jsou asi tak 2 mm, čili prostě normálně si takhle nalinkuju, já už to většinou dělám od oka, si nalinkuju prostě ty 2 mm rozestupy. Nemusím tlačit nějak hluboko, protože to je zbytečný. Trošku si to přeměřím. Dobrý. A potom jsem si tadyhle z pilníku vybrousil přesně velikost těch 2 mm a na šířku, teda na dílku, mají ty cihly zhruba okolo 6. Takže si tam vždycky píchnu takhle skalpelem, lehce. Je nutný to dávat tak, aby se to překryvalo, ty cihly. Ještě bych chtěl říct, že já nejsem žádný odborník na to, já jsem, co se týče architektury, laik, takže pokud to nějaký odborník sleduje, tak asi se chytá za hlavu, co tady říkám za věci, takže ať mi to promine. Čili tadyhle jsem si naznačil teďko tu dílku těch cihel a pomocí toho vybroušeného pilníku si jednoduše zapíchnu do té spáry a prostě to takhle
zavyklám, odborně řečeno, a tím vlastně mi vznikne ta mezera mezi těma jednotlivýma cihlama. To je ta vertikální část. Jo? No a na tu horizontální část si dávám takhle takovouhle velkou čepel, kterou mám z ohejbačky, zandám ji do celé ty linky a pak s ní stejně jako s tím pilníkem takhle zavrklám a tím vlastně udělám rozestup celý tý řady těch cihel. Jo? Tak. A tímhle tím způsobem prostě chce to trpělivost. Takhle vlastně můžete udělat úplně celou tu řadu. Tak jak jsem to udělal tady. No, když to mám takhle hotový, tak přistoupím k tomu, ještě vlastně bych vám mohl říct tady něco o tom komínu. Tam byly různý typy komínů na tomhletom sídle. Ale mně se víc líbil tenhle ten osmihrán. Ještě tam byl takový obdélníkový, ale ten se mi zdá méně zajímavý. Je to vlastně osmihrán, čili když jsem to řešil, jak to teda udělat, zase jsem to dělal pomocí té tepelné řezačky, protože jinak jsem se snažil skalpelem, ale to téměř nejde prostě docílit toho, aby ty hrany na sebe byly kolmý. Takže jsem si vyříznul nejdřív hranol, nebo dva identické hranoly a na ten jeden hranol jsem nechal vlastně v celku a ten druhý hranol jsem na té řezačce seříznul o ty trojúhelníčky, které jsou vlastně tady potom už nalepený. Jo, seříznul jsem trojúhelníčky a nalepil jsem je tam po celý dílce. A teprve potom, co to lepidlo zaschlo, tak jsem si tam na ně vlastně vyhlodal ty cihly. Ještě jsem zapomněl říct, že tenhle ten styropor se nejlíp lepí nějakým disperzním lepidlem, protože vteřinový lepidlo ho leptá, což je dost nevýhoda, zvlášť když už člověk má to takhle celý ocihlovaný a pak se to vlastně zkazí během chvilky. Ještě co ho leptá je aceton, jinak další jsem zkoušel líh nebo S6006 jsem zkoušel ředidlo, terpentín, tak to bylo vlastně inertní, jako netečný prostě k tomu, čili aceton a vteřinový lepidlo. Což je vlastně zároveň i nevýhoda, protože většinou, když to člověk takhle má, tak to chce mít rychlejc, že jo, a u toho disperzního lepidla chvíli trvá, než to zatvrdne, takže je dobrý si to jistit nějakýma špendlíkama, aby s tím člověk nepohnul, protože ono to potom pak po tom povrchu to tak jako dost jezdí. Čili to je tohle. Komín jsem říkal. V komínu tu díru jsem udělal, aby byla, protože kdyby byla vlastně na konci kolmá, kdyby to bylo rovně zařízlý, tak by to potom při tom pohledu do toho komína bylo vidět, ta rovná plocha. Takže jsem si nejdřív pomocí pinzety vlastně tu díru vyhlodal, prostě úplně nahrubo. Takhle se to dá krásně, ten styropor, dňoubat. A potom pomocí pájky, kterou doma mám, normálně jsem ji strčil dovnitř a udělal jsem takový ten konický tvar toho komína, takže vlastně ta díra teďko je vidět. Je to vidět? Nevím, není. Tak ta díra se vlastně zužuje do takového kužele, takže tam není vidět ta kolmá plocha na to. Čili to je ke komínu. Potom, když teda máme hotové ty cihly a chceme tam do toho zakomponovat nějaký to hrázdění, kolik máme, tak vlastně si uděláme řez podle toho té velikosti toho trámu, čili nějakých třeba 5 mm. A pak pomocí ostrý pinzety, to takhle, tam ten řez děláme hlubší samozřejmě, na velikost toho trámu. Jo, když se ho uříznu pak třeba 5x5, dejme tomu, tak prostě pak tu hloubku tou pinzetou tam takhle zapíchnu a vlastně po celý dílce to takhle od toho očistím. Teď jsem tady vyjel mimo. Ale i to je výhoda u toho styroporu, že když vyjedete mimo, tak se to dá snadno opravit nějakou sádrou třeba nebo něčím,
kterou pak samozřejmě se to bude vysádrovávat, celý ty spáry. A když to je takhle vyčištěný, tak vlastně do toho ten trámek můžeme jednoduše zapracovat. Dobrý taky u toho trámku je, protože je tohleto sídlo tak starý, z roku 1440, tak samozřejmě ty trámy, když jsou původní, tak jsou hodně opotřebovaný. Čili je dobrý tam to opotřebení naznačit, což dělám skalpelem. Po stranách ty trámky nikdy nejsou přímo kolmí na sebe, nemají ty hrany přímo ostrý, takže ty hrany vždycky skalpelem trošku strhnu. Je zbytečný samozřejmě to strhávat tam, kde to pak bude zapuštěný v tom, že to, nebude vidět. Když mám strhnutý ty hrany, dělám to schválně, tak aby to bylo jako nepříliš pečlivě. Aby někde ta hrana zároveň jakoby koukala. Potom vlastně tím skalpelem můžu projet různý ty praskliny v tom dřevě, což je právě výhoda u toho balzového dřeva, protože třeba u plastu, z kterého se to dá taky dělat, plastový mám třeba tady ty trámky, tak tam se to dělá mnohem hůř. Musíme použít vlastně víc toho rydla, víc typů rydel, plus ještě tam používám takovýhle jemný kartáček na to. Jo, a tím to normálně stejně jako tu balzu, ale je to složitější. No a tu balzu, když tam mám takhle hotový ty praskliny, tak pak ještě tím kartáčkem pořádně důležitý je, aby to bylo nepravidelně, protože v přírodě není nikdy nic pravidelného. Tak. No a to je vlastně hotový základ toho. Aby se mi to rychleji zbarvilo, tak si vždycky udělám víc těch trámů a potom je barvím, protože za to balzový dřevo se dobře nasáká, tak vždycky si naleju do nějaký vaničky nebo kerýmku si naleju černou tuš a normálně to tam do toho hodím a nechám to tam chvíli vylouhovat. Takhle vylouhovaný v té černé tuši jsou ty trámky tady. A potom, když je vyndám a nechám je vysušit, tak na to pokračuju technikou suchého štěpce, takzvaným dry brushem, kde mám tady. Technikou suchého štětce, ale nepoužívám na to bílou barvu, protože ta hrozně svítí, ale používám na to tadyhle Pearl Grey. To jsou barvy od Andrej, ty jsou lepší než ty vajechácký barvy, protože tam nemají ty vajechácký barvy, totiž když schnou, tak vytvářejí takovej divnej jako takový divný gumový povlak a blbě se rozmíchávají, blbě nikdy nejsou, dalo by se říct, tak správně matný. Většinou se tam musí dávat nějaký matovadlo, aby to bylo matný. A tyhle ty Andrej, to nevím, čím to má nějakou jinou recepturu, ty jsou prostě lepší, že nesknou do takového toho gumového povlaku. Tak. Čili používám Pearl Grey, po případě tu bílou používám, ale až úplně nakonec. Já, protože mám tady ještě nehotovej ten trám, tak ho tady před váma nejdřív ukážu černou. To bylo vidět. No vidíte, jak se ta barva do toho dřeva krásně úplně sákne, proto já mám vždycky radši dělat se dřevem, než s tím plastem, protože tam se to tak jednoduše na tom nedá. Nechám to chvíli zaschnout a ukážu vám to tady na tom. Tak a teď tu Pearl Grey suchým štětcem, čili vysuším ho v papíru, tak aby byl opravdu jenom lehce. A potom na plocho tím štětcem vlastně přejíždím přes ty trámky.
Takže vlastně ty prohlubně, které jsem si tam udělal, tak zůstanou černý a ten zbytek je pak bílej nebo světlej. Tady teď to bude dobře vidět na tom plastovém. Jo, je to, to tam vidět trochu. Já jsem to drobátko přehnal, čili to pak opravím černou zase zpátky. Prostě tak nějak. Důležitý je, aby se to líbilo hlavně nám. Jo, tak. A pak do toho můžu ještě místy tou bílou, ale tu používám zřídka kdy. Tady ještě máznu takhle tou černou. Tak. Tady to teď možná už to trošku zaschlo, takže to tady bude ještě líp vidět. Jo, tam jsem ty spáry schválně, ty vrypy jsem tam schválně přehnal, čili tady je to teď dobře na tom vidět. Právě nevýhoda je, že když to blbě, když to ještě je ta černá trošku mokrá, tak se pak mísí s tou světlou a má to takový spíš než bělavý nádech. Jakýho chceme dosáhnout tady na těch fotkách, tak to má spíš takový jako šedivý a takový celistvý. My chceme, aby to vypadalo spíš tak, jakoby, aby to na tom víc svítilo. Tak to jsou ty trámy. A potom, když mám takhle hotový to trámový, tak si ho dám stranou, počkám, až to zaschne. A během toho skrutí si vlastně celý ten vyřezaný, tu vyřezanou budovu si přestříkám barvou. Používám barvy Tamiya na to. Namíchal jsem si tady základní odstín z XF7, XF64 a X8. Míchám to prostě vždycky tak nějak od voka. Nemám na to nějaký přesný mísící poměry. Prostě tak, jak se mi to líbí, tak to namíchám. To bude základní barva a pak do té základní barvy, až trošku zavadne, tak pak přidám hnědou s modrou ještě. Tak potom, co se to bude spárovat, tak protože tady na tom stavení byly ty spáry, ten cement, tak byl spíš světlej, takže potom, co se to bude spárovat, tak to ještě zesvětlí. Čili je lepší počítat s tím, že to chci mít trošku světlejší a namíchat to o to tmavší. Takže tadyhle ten odstín základní mám už namíchaný, čili ten tady před váma míchat nebudu. A rovnou si ho dám do pistole. Na tomhle tom je výhoda, že po tom, co to nastříkám, tak prakticky za 2 hodiny, nebo i za hodinu, to záleží na tom, tak je to vlastně hotový. Pak už se to jenom lehce, vlastně ten povrch, každá ta cihla se pak už jenom lehce vlastně odčnení barevně a to je asi ta nejrychlejší část na tom. Nejdelší je na tom vyřezat do toho ty cihly. Míchám to zase od oka. Nepoužívám na to originální ředidlo, používám na to líh. Já barvy míchám rovnou v pistoli, protože se mi to zdá rychlejší. Je to pro mě jednodušší, než si to míchat někde vedle a špinit si tím další. Jo, vidíte, že tato barva je taková poměrně hodně křiklavá, ale ono se to pak stáhne, až tam na to použijeme tu hnědou. No a pak takhle celý ten povrch přestříkám. Možná okna jsou otevřený, ale i přesto. Je lepší to stříkat z více stran, protože jak jsou v tom ty zářezy, tak
z jednoho úhlu to nikdy nezateče tam, kam potřebujeme, nikdy to není všude. Čili já si to vždycky stříknu z jedné strany, abych měl jistotu, že to je všude, pak si to otočím, zase to stříknu z celé strany, zase otočím, došla mi barva. Na tenhle ten základní nástřik já používám tu barvu trošku řidší, aby ona schválně zatekla hloubš do toho. To je ten základní odstín. Teď chvíli počkám, až se vysuší. A během toho, co si namíchám ten další odstín, tak ono to snad vyschne. Teď si udělám ten tmavší odstín. Jak jsem říkal, udělám ho schválně o trošku víc tmavší, protože pak, až to budu spárovat, tak to zesvětlá tou bílou sádrou. Mám tam trošku modrý. Ono to má pak takový zvláštní nádech. Ale to modrou jenom opravdu po kapkách. Jo, a teď to dostalo takový skoro až hnědej. To je možná moc. Ještě přidám červený. Tak teď nám to snad proschlo, jakž takž. A jenom takovým mlhovitým nástřikem, abyste to viděli. Vždycky, když to mícháte v pistoli, jak je třeba to odfouknout vedle, protože tam máte tu první barvu, že jo. Tak a takovým mlhovitým výhoda toho styroporu je, že on je takový drobně porézní, takže tím vlastně nám imituje úplně krásně povrch té cihly. Že to člověk už nemusí nějak dál řešit. A ono ten povrch tady tou hnědou barvou teďko krásně vyleze. Teď si většinou vezmu velký štětec, plochej, který jsem si zapomněl doma. A tím velkým štětcem takhle přímo hned jdu ten povrch stírat tu hnědou barvu z toho. Já to udělám tímhle tím menším, takže to bude v menším měřítku. A takhle jak to z toho stírám, tak on vlastně ta hnědá barva zateče jenom do těch jednak stmaví tu světlou červenou, která pod tím byla, tu nepřirozenou. A jednak zateče do těch spár a do těch nerovností. Tadyhle už jsou vidět trošku ty nerovnosti na té cihle. Což je právě že výhoda toho styroporu.
Teď jsem to udělal moc rychle, takže s tím stírám i tu podkladovou barvu. Ale prostě ten princip je vám jasný. Stírám to takhle. A tím, jak to budu stírat, tak pak vlastně dostanu tenhle ten finální vzhled toho. Jo? Tím dostanu ten finální vzhled těch cihel. Vidíte, tady jde takový ty drobnosti, ty drobné nerovnosti na těch cihlách, to je právě tou hnědou barvou. A když to takhle mám hotový, když to nechám chvíli to zaschnout, většinou to nechám zaschnout tak hodinku, aby se to pak nestíralo z toho. Tak potom na rozbití toho povrchu používám akvarelové pastelky, které se dají koupit v nějakých lepších výtvarných potřebách. Je důležité, aby byly opravdu akvarelové, čili vodou ředitelné, protože pastelky na jiné bázi se pak blbě rozmývají. No a potom vlastně ten povrch tou jednotlivou barvou ještě dál rozčlenuju. Je důležité to dělat náhodně, protože kdyby v tom byla nějaká symetrie nebo nějaký cílený vzhled, tak to bude tomu oku vždycky tak nějak vypadat divně. Používám na to jak akvarelový, tak používám tadyhle, to je rudka. Ta má takový hezký zemitej odstín. A nebo na to můžete použít i uhel. Tak. Po případě nějaký různý další odstíny, červený, hnědý. Ono těch odstínů, těch pastelek je spousta, takže si člověk může vybrat podle toho, jak se mu to líbí. Tak, teď když to mám takhle barevně rozdělený, tak si tam do toho vlepím teprve ty trámky, které už mám hotové. Zase pomocí toho disperzního lepidla. Nalepím to tam. Tak. No a takhle hotový povrch teďko už vlastně finálně upravím tak, že to omítnu a udělám tam ty spáry mezi těma cihlama. Na ty spáry používám sádru, kterou míchám s pigmentama. Tadyhle se mi zdá dobrá barva toho pigmentu, taková šedivá. Takže to jsem přidal do té sádry ve větší díle. Plus tam ještě pak můžete dát podle odstínu, prostě jak chcete, aby se vám to líbilo. Mně se líbily tyhle ty dva odstíny, takže jsem je smíchal se sádrou. Sádra je v nadbytku. Tu sádru, aby tam líp držela, tak zase smísím s disperzním lepidlem ještě. A s trochou vody. Záleží na tom, jak máte rádi tu směs řídkou. Já mám radši trošku tuší, aby se to tam do toho líp potom dalo vtlačit do těch spár.
Tak. Tady si dám trošku vody stranou. Připravím si na to. Tady když tak nechkolovat. No a teďko, vždycky je lepší si tý sádry namíchat trošku míň, protože ona, než to tam všechno dostaneme do těch spartam, kam chcem, tak stuhne, čili je lepší. A teď prostě jednoduše, je to vidět? To dám. Teď jednoduše takovou drobnou ploškou, kterou jsem si zase vybrousil z nějakého pátradla, to tam prostě takhle natlačím. Tady mám zmíchátka, jak má ten ploší konec, tak jsem si ho takhle taky trošku zabrousil a vohnul, aby se to tím líp dalo do celé plochy. A takhle to po celé ploše vlastně potřu. A ještě než to zatuhne, tak to vlastně stírám tou vatovou tyčinkou. Nebo můžete použít i ten ubrousek a setřít to do toho původního, do té původní barvy. Nesmíte to vytřít úplně, aby to zůstalo v těch spárách, taky ta sádra, kterou jste tam dali. Tak. No a ono až to zaschne, tak to zesvětlá úplně. Můžeme tady to pokračovat ještě nahoře, počkáme až to zaschne. Třeba tady. Prostě do toho i pak zanesu ty trámy, které tam jsou, protože ty byly taky s tím omítnutý dohromady. Kombinuju ty tahy jak takhle po směru těch spár, tak i kolmo na ně, aby se to tam opravdu dostalo. A pak to zase setřu tou tyčinkou. No a zase po nějaký chvíli, až ta sádra vytvrdne, tak vlastně zbělá a ten povrch se vlastně tím trošku zesvětlí. Ten finální vzhled potom vypadá takhle, nebudem tady čekat, až to vytuhne. Jo, takhle. Potom, když se nám to ještě nezdá, tak můžeme potom zase lokálně jenom takhle tou pastelkou si někde vybarvit, tak aby jsme zvýraznili nějakou tu cihlu. Tak. No a tím je to vlastně hotový. Čili jak vidíte, je to docela rychlá věc, kterou se to dá poměrně snad věrohodně docílit toho efektu. Teď už jenom rychle, protože trošku přetahujem, aby jsme se dostali i na ty další věci. Tak tady řeknu, jak jsem dělal ty okna. Ty jsem vyráběl pomocí acetátové folie čirý. Tady jsem si na milimetrový papír narýsoval tvar toho okna. Pak si na to jednoduše přiložím tu folii, zalepím ji tam, aby mi držela, a pak pomocí olověných pásků nebo olověných drátků, který namáčím do vteřinového lepidla, vždycky si
si utrhnu nebo si uříznu jeden ten drátek a pomocí té předkreslené šablony si ho tam vlastně nalepím. Jo? Nejdřív jedu jedním směrem, udělám všechny, pak je otočím a jedu druhým směrem a vlastně ty místa toho překřížení se těch drátků domáčknu hrotem pinzety, takže se tam vytvoří takovej drobnej jakoby kopeček na tom. Nevím, jestli to tady bude na tom dobře vidět. Ten kopeček asi ne, ale tady jsou takový, jo, malinko je to vidět tam. No a tím vlastně takhle vytvořím celý to okno. Potom, protože jsem nechtěl se nějak zdržovat s tvorbou toho interiéru, tak jsem se rozhodl, že ty okna budou tmavý, aby nebylo do nich vidět, čili tadyhle jsem to zevnitř přestříknul tmavou černou barvou lesklou. A tady, protože to okno je vlastně i z boku, tak tam jsem to podstříknout nemohl, čili aby bylo vidět i z boku, že to je průhledný, čili jsem to z té druhé strany podlepil černým kartonem. No a to je vlastně všechno. Potom vlastně střechu vyrobím z plastových hranulů a z plastových destiček. Na tuhletu střechu potom budu lepit jednotlivý tašky, které jsem si nařezal z plastových destiček. Bude to vypadat zhruba takhle. Zase je lepím tak, že si naříznu dlouhý plastový pásek. Takovýhle velikosti zhruba. A pak si ho rozdělím na jednotlivý a ty tam pak budu lepit. No. Takže to je asi tak ten postup k tomu cihlovému domu. Teď bych vám jenom v rychlosti tady ukázal ještě novostavbu z plastových destiček, což je další materiál, který je můj oblíbený, protože zase je lehký a dobře se s tím dá pracovat, dobře se to řeže. Je s tím snadná práce celkově. A je to dostupný. Navíc, kdybych měl všechny ty reliefy potom tvarovat do sádry, třeba kdybych je na to měl vyřezávat, nebo třeba do sádry lepit, tak to jde mnohem hůř, protože ona ta sádra hodně saje a je křehká, láme se. A spíš to má pro mě negativa. Tak. No a je to vlastně, já tomu říkám pracovně, vítězný oblouček. Nechal jsem se inspirovat několika obloukama vítěznýma, ať už tím vítězným obloukem ve Francii, nebo pak takovýma drobnějšíma, třeba v krajinářském parku v Anglii, ve Stowe. Je tam hodně těch prvků zkombinovaných. No, já, jak jsem říkal, jsem laik, čili nevím, jestli se pak třeba vyskytovaly ty jednotlivé prvky takhle spolu dohromady, ale to mi snad prominou odborníci. Prostě to dělám tak, jak se mi to líbí. A tak. Čili, když jsem začal dělat tenhle ten oblouk, který bude pak součástí diorámy takového parku, tak jsem si zase našel podklady. A u takhle rozsáhlé stavby, tuhletu stavbu dělám, ten cihlový dům, co jsem vám ukazoval, tak ten dělám od Vánoc zhruba. Tuhletu stavbu dělám asi 2,5 roku, čili během nějakých 15 minut není možné to tady shrnout všechno do jednoho toho, takže to vám to tady ukážu spíš na fotkách. Takže takovouhle stavbu rozsáhlou si většinou už musím namalovat dopředu, abych potom všechny ty díly, co tam chci mít, nezapomněl. Čili si k tomu dělám takovouhle dokumentaci, do toho si píšu prostě úplně všechno, od stíny barev, abych pak, když pak na to dám třeba nějaký ještě další prvek, a už to mám nabarvený, že jo, tak abych trefil ten odstín, různý tadyhle doplňky, prostě už na to mám takovýhle fascikl. No a
Rozhodl jsem se teda při stavbě tohohle obloučku, že bude lepší použít plastové destičky. Takže jsem vlastně použil takový ty běžný výstražný plastové destičky. Tady je to, možná, že to bude teďko vidět. Tady takhle je to vidět. Jo, nějaká prostě výstražná destička. Můžete použít i jakoukoliv, ale tohle to jsem měl zrovna po ruce, tak jsem to zpracoval. A postupoval jsem tak, že jsem si nejdřív vlastně vyrobil to čelo. Tady. A to čelo pomocí profilů evergreenáckých, různá velikost hranolků. Použil jsem milimetrový, dvoumilimetrový, i trojmilimetrový se dají použít. Tak vlastně vytvořím tu štukovou výzdobu. To se právě, to je ta výhoda, že se to dobře lepí plast na plast. Kdybych to lepil třeba na sádru, tak by se mi to lepilo špatně. Jo, čili z různých prostě plastových profilů jsem si vyrobil ten oblouk, pak tadyhle to zdobení, římsu a různý ty okrasné prvky. Pak jsem si každou tu stěnu vlastně slepil dohromady, takže ten oblouk byl dutej vevnitř. A ještě jsem teda pak potom dovnitř dodělával ten oblouk, vlastně ten strop toho oblouku. Potom jsem si ještě řekl, že by bylo asi dobrý tam dát nějaký sloupky, takže jsem vlastně zase z kulatiny, z plastu, jsem si vlastně ty sloupky vyrobil a pomocí polyuretanu jsem si vodil špalíček a ten špalíček jsem si vlastně vysoustružil. Do požadovaného tvaru. Protože jsem věděl, že toho zdobení tam bude potřeba hodně, tak jsem si vždycky udělal jeden master a ten jsem si vlastně potom kopíroval několikrát. Takže tady třeba je vidět, tady vám teď ukážu hlavu toho pilíře. Tohle je ta hlavice. Tady se mi to uštíplo. Tohle je pata toho pilíře. No a po vysoustružení vlastně jsem si na tu patu toho pilíře ještě, možná to bude líp vidět na tom tmavém pozadí, jsem si pomocí tenkých proužků z papíru tam vytvořil takovýto zdobení. Tadyhle takový ten relief. No. A tohleto celý jsem zaformoval do silikonu a pak jsem si to rezínem namnožil. Stejným způsobem jsem pak dělal tu vázu okrasnou, různou tu štukovou výzdobu, tadyhle třeba různý ty růžice, nebo tadyhle ty palmety, které jsou tady v té řadě. Tak jsem si vlastně třeba tu palmetu, tu jsem si vyrobil tak, že jsem na plastovou destičku zase, kterou jsem si udělal do toho tvaru, jaký jsem potřeboval. Bude to teďko dobře vidět na tom? Tak pomocí dvousložkový otmelu Milliput, je to tak snad trošku vidět, jsem si vlastně vytvořil ty jednotlivé listy té palmy a pak pomocí měděného drátku, který jsem stočil dohromady, dvou měděných drátků, jsem si udělal takovou spirálku zdobnou, to jsem dal vlastně okolo. A tadyhle měděným drátkem jsem dal takovýto ozdobný kroucení. No a tuhle tu palmetu jsem si vlastně několikrát vodil v silikonu, zaformoval jsem si ji a pak jsem ji vodil asi 60krát, tak aby vlastně byla po celém tom obvodu toho oblouku. Stejně jsem vlastně postupoval při veškerým tom štukovém zdobení tam. Tady třeba ty hlavy, to jsem vytvořil tak, že jsem zase každou tu hlavu, nebo jednu tu hlavu jsem si vzal a rozpůlil ji na polovinu. A tu rozpůlenou hlavu jsem si vlastně dozdobil tak, aby vypadala jako relief toho Napoleona. Jo, čili vlastně z jedné hlavy jsem dostal dvě půlky a ty jsem se snažil
identicky dodělané. No to není vidět. Tak možná, že to bude tadyhle na tom nabarveném už líp vidět. Bylo tam to. No. A pak jsem si je zase zaformoval tak, abych je mohl použít i na druhou stranu. Jo, tuhle tu hlavu třeba, tak to jsem prostě dělal asi 6 hodin. Jo, čili nejde to tady shrnout. Po případě to před váma tady dělat. No, pak se mi ještě zdálo, že tady na tom čele toho oblouku je to takový... Trošku to zvedni, prosím. Jo, dobrý. Tady na tom čele je to takový jako prázdný, takže jsem se ještě rozhodl, že tam dám z jiného tmelu dvousložkovýho, tohleto je duro, že tam dám tadyhle tu hřebenatku. To je taková ta mušle, kterou má ve znaku šel, tak to je, ještě si ji musím odlejt a dát ji i na druhou stranu. No a pak to vlastně nabarvím. Čili to je k výrobě těch drobných dílů. Tady ještě vám můžu ukázat plastiku těch koní. To jsem vyrobil tak, že jsem si koupil 1:72 tadyhle nějaký francouzský husary. To jsou odlitý z takového příšerného modrého plastu. Do toho se vůbec nedá, s tím se prostě téměř nic nedá dělat. To nevím vůbec, z čeho to vyrábí. To se nedá ani lepit, nic. Když se to řeže, já jsem to každýho toho koně, co jsem si vybral, tak jsem potom říznul na půlku. Takže když se to řeže kotoučkem, tak se to tak jako žvejká okolo toho kotouče. Vůbec to nejde uříznout. Tadyhle vůbec ani téměř nevím, jak to, že to tam drží, protože to nešlo. Ani barva na tom, tady je vidět trošku modrý, že to pod tím se odlupuje. Takže tyhle ty plastiky těch koní jsem udělal z tohohle toho odlitku. No a pak ještě tady vlastně vám můžu ukázat tu vázu. Tu jsem si vysoustružil, k čemuž už se mi asi zase, že nedostaneme. Tu jsem si vysoustružil ze 3 dílů. A pak zase jsem si ji stejným systémem, tady mám z toho formičku, jsem si ji zaformoval a odlil. Ta vysoustružená váza je samozřejmě kulatá. Já jsem chtěl, aby byla jenom částečně kulatá, aby vlastně koukala z toho oblouku, z té niky, aby koukala částečně ven, takže jsem ji pak seříznul žiletkovou pilkou a odlil. Čili to by bylo tohleto zdobení. A pak ještě tady máme zdobení na vnitřku toho, na stropu toho oblouku. To je vlastně vyrobený úplně stejně, zase pomocí dvousložkového tmelu Magic Sculp, stejně jako ty krakorce tady a ty palmety a ty růžice, tak je to vlastně podobný. A zase tadyhle ta okrasná spirálka je opět smotaná z dvou drátků měděných. Tohle mě ještě čeká napatinovat. Tadyhle je napatinovaná strana, tady je nepatinovaná strana. Tak. No, potom jsem si pustil do výroby té střechy, tu jsem vlastně udělal jednoduše, parapet je z hliníkového plechu, tenkýho, a barvený je potom normální měděnkou. Tyhle ty drobný zdobení je zase z milimetrových pásků Evergreen. Ta socha na tom zapíchnutá, to je vlastně rezinový odlitek, který jsem upravoval do toho patřičního tvaru. Tady jsem si zakoupil, tady je vidět původní pozice té sochy, nebo té figurky. A já jsem si vlastně tu pozici změnil tak, abych to měl do toho, jak jsem chtěl. Jo, pak jsem si doplnil, ano. Na té figurce tam je stejný tmel? Jo, ano. Tohle to je tmel Magic Sculp taky. Plus ty třásně jsou, všechno je to Magic Sculp, tadyhle jsem, potom tady mám možná, jo. Ty uzdy a všechny ty věci, tak to je zase z hliníkového drátku. Jo, třeba jsem zvednul hlavu tomu koni, takže pak jsem musel vyplnit tím Magic Sculpem, otevřel jsem mu tlamu a tak dále. Používáš i ten Milliput? Milliput jsem používal dřív, ale on je takový na mě takový hrozně tvrdý, nedá se s ním... No, mně se zdá, že jo. Ten Magic Sculp mi líp vyhovuje. To je takový jako víc takový tvárnější.
A úplně nejlepší je tenhle ten tmel duro. Jo, to je takový posmíchání těch dvou složek, je to vlastně zelená, ale prodává se to jako taková smotanina dvou pásků žlutý modrý. Když to smícháte, tak vám vznikne tady ta zelená, což je jakoby znamení, že jste to smíchali ve správném poměru. Když to vznikne, tak to pak hůř, buď rychlejc nebo pomalejc to tvrdne. A tenhle ten duro je takový, že i po vytvrdnutí, jo, vidíte, že je takový plastický, jo, je takový jako taková tvrdší žvejkačka třeba, jo, nebo něco. Zatímco třeba ten Magic Scalp, tak ten pak vytvrdne do úplného kamenného jakoby kamínku. Dá se to taky kombinovat, třeba půl na půl, jo, duro s Magic Scalpem, to pak získá jakoby vlastnosti v obou dvou, jo, že pak ten duro tomu Magic Scalpu propůjčí takovou tu tvárnost trošku. Pět minut. Tak, ještě máme 5 minut posledních, čili pak jsem tu sochu normálně nastříkal a slanou metodou nabarvil. To je vlastně ten postup do detailů jsem umístil na své stránky, takže se tam pak, když tak můžete na ten postup podívat. Tady ještě vám v rychlosti jenom ukážu, jak jsem vyráběl ty akantové listy na hlavici toho sloupu. Čili když jsem měl odlitek té hlavice, tak jsem si pak ještě odlil tyhle ty voluty, to jsou takový ty kroucánky, abych je nemusel dělat každou zvlášť, tak jsem si je odlil, nalepil je na to dané místo a potom zase stmel Magic Scalp, který jsem si vyválel do plochy a potom pomocí nějaký jehly ostrý jsem si do toho vlastně tak jako skoro se dá říct halabala, jsem si tam prostě tak jako naznačil několik těch akantových listů. Protože on pak, když je člověk dává dohromady, tak to, že je každý trošku jiný, není moc vidět. No a potom, co ten Magic Scalp trošku zatuhnul, tak jsem vlastně, on pak jakoby se dá jako vzít, jo. Když je ještě měkký, tak ho pinzetou nevezmete, ale když pak trošku zatuhne, tak už ho můžete odloupnout od toho, já to míchám na takovém plastiku průhledným, jo, jsou to nějaký desky na papír, tak z toho si to pak jednoduše můžete tak jako hrotem stáhnout a přenést a nalepit to tam rovnou na tu hlavici toho. No a takhle jsem to vlastně udělal na každý té hlavici, což byl asi největší zdržovák toho celého. No a pak jsem to omítnul, použil jsem na to dva typy omítky, to je zase výhoda těch plastových destiček, že když jsem, jeden typ omítky je smíchaný s tím rozpouštědlovým lepidlem a do toho jsem ještě přidal nějakou sůl, mouku, prostě takový drobnější krystalky a omítnul jsem s tím vlastně tadyhle ty paty toho oblouku. A pak na takové ty větší plochy, tam jsem použil normální sádru, kterou jsem tam nanášel zase takovouhle špachtlí. Nanášel jsem ji tam schválně tak, abych udělal takové jakoby nerovnosti, aby tam byly vidět nerovnosti potahu toho hladítka vlastně ve skutečnosti. Takže potom, co se to napatinuje, tak tam vlastně budou vidět ty vrásy. No a celý povrch už jsem potom normálníma technikama, takhle to vypadalo před nastříknutím. Normálníma technikama jsem pak nastříkal namíchaným odstínem a potom jsem to patinoval olejovýma barvama, běžnýma postupama. No. Ještě to teda není hotový, musím napatinovat tu druhou stranu, plus tam chci udělat nějaký ještě mech tadyhle na tom postavci, chci tam udělat nějaký ptačí výkaly na tu sochu. I když zase na druhou stranu ono to bude v parku, takže tam ty ptáci mají mnohem víc možností si sednout spíš na větev, než si sedat na tu sochu, takže to nebudu moc přehánět. No. Ještě bych vlastně řekl, že tadyhle ten nápis, který je, tak jsem si nechal normálně vyrobit, je to vyrytý jako jmenovka do plastu, asi za 15 korun, a pak jsem si to tam do toho nalepil a vlastně stejnou barvou jsem se to snažil pozlatit a zakomponovat do toho oblouku. No. Jinak na tu patinu jsem použil voleje umbru pálenou a železitou čern. Nejdřív jsem udělal voš tou železitou černí a ten jsem potom setřel asi po 20 minutách a pak jsem do toho lokálně tou umbrou tak jako tupoval.
No. Takže, kolik máme? Takže bohužel jsme teda nestihli to soustružení, čili to si necháme když tak na nějaký další workshop někdy. Doufám, že se vám to líbilo částečně aspoň, že jsem vás uspokojil. A děkuju za pozornost. Ano. Jako, máš nějaký soustruh? Mám tady soustruh, to vám můžu ještě ukázat.